Prosím tě, co bys si chtěla? Takovej slušný člověk. Do hospody nechodí, pivo nechlastá. Družstevní byt má, jak ho má zařízený. Auto má, video má, tak co bys si chtěla? No taky není všecko. Majetek. Ty meč, ty tomu tak rozumíš. Máš místo mozku zpiva kostku. No dovol. A kdybak dovol. A je tlustej. Co tlustej, ale hodnej. Když já už... A toho grázla vedle si mě ani nevšimneš. Všechno bude. Čeká nás budoucnost, o který se nám ani nesmělo. To jasně vidím.